Korenko dává gól a tentokrát Rusu vyšlo na jednoduchou střelu. První trefa, kterou si Michal Grigorenko schovával až do finále. Čas 7:17. Tam má Jerninen. Boka a Boka dává gól. Překvapil Fedotova. Čas 23:28. Filip Boka napravil svou chybu při první brance soupeře a vyrovnává na 1-1. Filip Boka, Michal Grigorenko. Zápasu teď ale Antila! Otázka je, jestli tam nikdo netečoval. Ano, ano, je tam teč. Hannes Bjerninen otáčí skóre, jeho první branka v turnaji. Vatanen. A tady je Pakarinen. Fedotov teď podržel Rusy, to byla obrovská šance. Antila, Bjerninen a před brankou obrovskou možnost měl Menelánen. Poslední sekundy finské přesilovky a tady je Hietanen. Tyčka! Juso Hietanen mohl ještě v závěru početní převahy zlepšit pozici Finů před posledními 6 minutami třetí třetiny. Oktama a po nich Vojnov Grigorenko. Čas na poslední střelu. Grigorenko to zkusil, ale minul. A Finsko! Finsko vítězí Hyve Suomi! Finové poprvé v historii vyhrávají olympijský turnaj. A jsou navždy zapsáni ve zlaté společnosti olympijských vítězů.